No, je to vyšlo. Se to pošlo, to bylo fajn. Takhle. Jo. Sama. Aha. Toho. Čím den má kam stranu. To si se mě teď děláš prdel, ne? Tyhle tohle, až někomu ukáž, jak jsi byla zvolená, tak... Ještě není zvolená. Říkejme tomu řetězová reakce. Jaká? Řetězová reakce. Ty negramota. Začal? Lupko. Hele, to je uschlej už. Ne! Ty se musí odtrhávat. Ne! Jo, jo. Nech to bejt, Lupku, sero. Nehrab na to! To je blbá. Takže uschlí se odtrhává. Ježiš, no, jdeš si to do vlasu. Nadáčíš? Mhm. Ty se jako ukážeš a ukážeš video s tvojím prdelí. Mhm. Ty máš. Jak je to noc? Co? Já jsem normální. Jo, jasně. Co normálně schovaný z toho žida? Co? Tak to pejká už. Kdo? Ona. Ty píčo. Co? Jak to pejká, to není normální. Co si dělám? Já nechci dělat večeři. Přijď. To že prý dneska bude dělat večeři. Já jsem dneska nechtěla dělat večeři, mi to říkám za to. Slyšíš to? Ty vole. Uděláme francouzský brambory. Doufám, že nedopadnou francouzský brambory, jak... Ako co? Radši ní. Nepadá! Čelem? Jsem věděla, že jsi budu hodná holka, takže si budeš tak. Na dobrý číslo. Kunda od Kuby. To je kdo? Nějaká Kubová holka. Takže Šupinda. Takže jaká, protože Kuba jich Plně. má jak to srano. Můžeš další? A. Z toho, co jsi s ní seznámil to vejletě? Co? Cože? Jsi já? Co? Co jsi říkala? Že tam se s nějakými seznamoval, ne? Jo. Už je v klidu, už to může zastavit.